Na tomhle místě jsem asi před rokem si úsek Troudnatec a podívejte, jak se obnovil. Přesně tady jsem ho úsek na tom místě. Tady je vidět ještě odsekyry. Hladký. A takovýhle narost za rok. Pod ním ještě další. Takže přesně tady z toho stromu, z toho místa jsem ho bral. Tohle ještě nahoře jeden. A tady další vyrostly, koukám. Tady vyrostly další, tamhle na ten už jsem nedošel. Ten tam ještě je. Takže za rok vyroste takovýhle Troudnatec velký. A z toho místa, kde původně rost. Jo.